Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanál Absolute Card Collector a vítám hlavně uživatele Stanley Cup typu, pro které tu máme dneska jeden groove break. Stanley Cup tip je stránka Daniela Duška, kterou již nějakou dobu provozuje. Je to typování na zápasy NHL. Dani přijel a natočil jsem s nimi rozhovor, něco jsme rozbalili a právě celá stránka projde výrazným vylepšením, na to si počkejte v rozhovoru a v dalších článcích určitě doporučím, odkaz najdete pod videem. A Dani rozjel i čtvrtletní groupbreaky pro uživatele, kteří typují na jeho webu a využili jsme toho, že přijel a natočili jsme společně groupbreak boxu OPG Hobby 2021-2022. Tento box už jsme několikrát otevírali, takže nebudu dále představovat a jdeme se mrknout. Hodně štěstí všem účastníkům. Krásný dobrý den, vítám vás u prvního čtvrtletního free random boxu, random breaku Stanley Cup typu a myslím si, že nebude nejlepší, když zrovna začneme, čeká nás toho dneska hodně. Takže zde máme seznam účastníků, 17 letošních platících plus zbytek jsem doplnil o pozice, které zbydou mě vlastně, neboli SCTčku a které potom pravděpodobně někomu budou darovány těm nejhorším nebo je nechám do dalších breaků a budu jimi odměňovat nebo udělám nějaké další akce. Tak, tohle si skopírujeme. Máme tu první random, vložíme a jedeme. Pětkrát, jak jsem říkal, v pravidlech je, že všechno budeme zde na SCTčku randomovat pětkrát, aby to bylo vždy pokaždé stejné. Nechci se mi tady házet nějakou kostkou a pokaždé řešit nějaké jiné nesmysl. Takže jedeme poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrté. A po páté. Skopírujeme si to, dáme si to sem. A to samé uděláme s týmy, kde jsem teda odebral tým Seattle Krakens, který tam má pouze jednu jedinou kartu. Je to nějaký team patch a je to 1:4000 balíčkům tuším. A jak už jsem psal v poznámkách tohoto box, tohoto breaku, tak pokud bychom ho vytáhli, udělám na něj, rozlosu ho mezi všechny platící účastníky, kromě mě. Takže kdyby náhodou se stalo, že ho vytáhneme, nikdo o něj nepřijde. Ne. To takhle vypadá jenom, znovu kopírování, dáme z toho druhého okýnka, vložit všechny týmy a jedeme opět pětkrát. 31 týmů vidíme, po druhé, po třetí, po čtvrté a po páté. Tak Matěj už se směje, ten už asi ví, co dostal, dá si. Je to samozřejmě nafingované. Ano, ano, viděli jste to, takže dáme přizpůsobování, formátování cíly. Tak, no a koho tu máme a koho tu, co jsme si vylosovali, nebo co jsem vám vylosoval. Takže řeknu jenom ty účastníky. Mapko Minnesota Wild, Netorak má New York Rangers, Vnouče Boston Bruins, děkuji, Sify má Washington, 20 má Edmonton, jak jinak, že samozřejmě, Quell Buffalo, Mark Bartla Detroit, Broke má Carolinu, Marty má Islanders, já mám Montreal, Zbyněk F7 má Vancouver, Lucky 36 Tampa, Gonzales Nashville, PRG Wild má Calgary, Elektrikář má Colorado, Dampa Arizonu a Bedrunka Otavu. No a nyní se již spustíme do samotného breaku. Já tu samozřejmě nejsem sám, je to se mnou Matěj, u kterého to natáčíme celé. Ahoj, zdravím všechny sběratele. Ahoj. Máme tu tenhle krásný boxík.
můj velice oblíbený, už jsem asi 3 nebo 4 rozdělal. Ale ještě mi nějací limitování McDavidi chybí, takže... Tak doufám, že se nějaký podaří a že budeš mít... Takže ten nápadný los vyšel dobře. Tak. To je tam 18 balíčků po 10 kartách. Či doporučuji mrknout na naše videa, která se povedla. A bylo by fajn vytáhnout Neon Green parálku, ta nebývá v každém boxu, je to vlastně nová parálka tento rok. Nebo Platinum Preview, to se podařili také. Jdeme na to. Můžu začít? Můžeš začít. Jako člověk, který se stará, můj videokameraman, tak máš právo začít. Tak, teď tam máme něco pěkného. Warren Fagel, Eberle, Barkov, Bučněvič, Connor McDavid, League Leaders, Winnipeg Jets, Team Checklist, Retro a Claude Giroux Playing Cards. To jsou moc pěkné. Zibanejad, Rangers, Hamilton a Filip Chytil. Tak, první karty z mé kupičky. Teixeira, Lindblom. Teď nevím, jak tam chytil, aby mi to nepadalo. Bostonský checklist. A máme tu první... to je ta retro, ne? Retro Season Highlight. Retro Season Highlight. A není Marc-André Fleury pro Vegas. Mitch Marner, 9. To si myslím, že je velice slušné jméno. Tuukka Rask. Elias Pettersson. Robert Thomas. Tomáš Nosek. A Pierre Engvall. Tak jsou nějaký i ty blank border, ne? Mám takové tušení, ty se dají rozeznat nějak. Nebo... Jako blank back jsou, blank back, ty bývají retro. A pak je ještě blue, teda red border, která je zadu vlastně taky prázdná, je tam jenom napsaný, kdyby fixem červenou 1-1. Tak kdybychom se na to dneska mrkli, nebylo by to špatné. Nebylo by to špatné, určitě. Backstrom, Gavrikov, Team Checklist New York Rangers a Jan Jeník. Marky Ruky Retro. Connor McDavid na Tallboys. To ještě nemám, to už je lepší. No? Riley Smith, Paul Stastny, Jaden Schwartz a Max Pacioretty. Tak. Edmonton to začíná vyžírat tady. Lars Eller, Darcy Kuemper, Colin White, Niklas Hjalmarsson, další olejář a máme tu nějakou Blue Border, podle Helma mi nic neříká, a Patrice Bergeron, no vidíte, tak olejář, Patrice Bergeron a Blue Border, ty nejsou limitovaný, tuším, ne, ty nejsou. Ty jsou ve všech produktech, i ve Fatboxech, a i Rainbow, těch v retailech. No, takže gratulujeme, podívám se, kdo to má v noučeti. Danny De Kaiser, Craig Smith, Jonas Brodin a Rocco Grimaldi. Měli bychom měli dvě limitované parálky, bývají to většinou ty Black Border, ale právě to může být ta zelená. Ty Smith, Oleksnak, Connor Ingram, kdybyste ho nepoznali, tak je to Matt Duchene, to je jedna z více chyb, kdy mají prohozené fotografie. Anthony Manta na retru a hezký pro Boston. Výborně. Tam... Jaroslav Halák, to je podle mě hodně zajímavá karta. Gratulace. Myslím si, že Edmonton a Boston zatím vede. Verensky, Giroux, Bobby Ryan a Mitch Marner. Ten Halák je populární vlastně na kartách, Korza Boston teďka. Ta Mackenzie Blackwood. Tim Štycle, vidíte. Jonas Donskoj na retru. A red Parallel Cardboarder Keith Yandle. To je vlastně jedna na box. A dále, tu dáme někam jinam. Mike Hoffman,
Matthew Joseph, Scott Lawton, Connor Clifton, Vít Vaněček a Vincent Trouček. Zuccarello, Musso, Marky Ruky, Jacob Brayson pro Buffalo, Retro pro L.A. Drew Doughty, a Tallboys pro Rangers a Artemi Panarin, pak je tu Fleury, Delamere, Jason Zucker, Adam Henrik a Jan Gord. Tak, my to máme Nick Paul, Miro Heiskanen, Adam Fox, Marky Ruky, Quinton Byfield. To je slušný jméno, nováčkovský. Tak, retro, David Perron, osmička Alexander Barkov, a dále Donskoj, Anthony Manta, Jack Hughes a Josh Morrissey na řadovkách. Clayton Keller, Luke Kunin, Frank Vatrano, Samuel Girard, Tyce Thompson na Marky Ruky pro Devils, další Devils je Nico Hischier na retru a pro Pittsburgh Tallboys Sidneyho Crosbyho, Logan Couture, John Klingberg a Shane Gostisbehere. Jedeme dále. Connor Hellebuyck, Andrew Kopp, Jakob Larsson, Leon Draisaitl, League Leaders. Kde pak je máme? Tady. S Connorem. Tak, trošku tady popravíme. Retro Mike Smith. A máme tu první. A to je podle mě hodně zajímavý. Rasmus Kupari, Marké Ruky, do stovky, 88/100. Nováčkovská prálka, to si myslím, že dobrý. Teďka mají tu Kid Line, vlastně je to Quinton Byfield, Gabe Villardy a Rasmus Kupari, třetí lineu v LA, hrajou slušně, no. Myslím si, že velice slušná trefa. A další hrovky, Nylander, Radko Gudas, Nate Schmidt a Jan Mitchell. Dmitry Orlov, Linus Ulmark, Jordan Binnington, Los Angeles Kings Team Checklist, Matthew Tkachuk se svým chráničem na retru a Max Pacioretty pro Vegas na Blue Border. Adam Larsson, Nick Suzuki, John Marino a Jacob Slavin. Nick Ritchie, Ryan Graves, Season Highlights, Patrick Kane. Jednou Cindy na retro, Florida Team Checklist, to je Blue Border, zajímavá paralelka checklistu. Adam Lowry, Jakob Markstrom, Colton Sissons, William Carlson a Alex Killorn. Patrick Kane, Timo Meyer, Brian Rust, Checklist, Noah Dobson na retro, Playing Cards, Quinn Hughes, David K. pro Vancouver, Derek Grant, Connor Murphy, Tristan Jarry a Gabe Villardy. Anthony Duclair, natočit trošku, aby to nebylo lesklý, Brian Dumoulin, Andrej Svešníkov, Braden Holtby na retro, Tallboys Jonathan Taves, Jakub Zbořil, další zajímavé jméno, Kirby Dach, Artemi Panarin, Daryl Nurse a Oliver Bjorkstrand.
Mackenzie Wieger, Nikita Zadarov, Artu Rucelainen, Marky Ruki. Ty finský jména nám dávají docela zavrat poslední sezónu. Už jsem se naučil Ukopek a Ukonen. A teď na mě vyskočí další Buffalo. Golden Knights, Alex Pietrangelo, Retro a objev letošní sezóny Troy Terry na Blue Border, Terry Bluger, Adam Pelech, Keandre Miller, Tanner Pearson a Andrej Vasilevský na řadových kartách. Držíme se ke konci, ještě jedna limitka by tam měla být. Poslední tři balíčky, Hampus Lindholm ještě ve starém dresu, Leon Draisaitl, John Tavares, Brandon Tanev, Michael Zotto. Máme nějakou... A tady máme nějaký Redemption Card. Co to máme? Jsou... Marky Ruky 3. Jsou ty 3D Rookies. To měly být. No, tak to musíme zjistit, kterému týmu to připadne a ten samozřejmě... To bude pro mě velice, velice zajímavá karta. Dostane, to jsem ještě v nějakých blicích ani neviděl nikde. Já jsem to narazil, akorát když jsem se jako chystal na otvírání, že tam jsou 3D Rookies. Tak, Aleš Goligoski, Gibson a PK Subban. To by měl být hit vlastně boxu, tam má být jedna jakby nějaká rare karta. Mm. Tohle jsem rozbalil teda od někoho vedeně, jestli tady. Tak, chvilka napětí, tak, nějaký rámeček, Kurašev, Foligno, Dylan Larkin, Season Rookie Review, a je Josh Norris, na tom jsou vlastně lonští nováčci, Retro, checklist varianta, a Blue Border je David Perron pro St. Louis, Mark Stone, Brendan Hagel, Andrej Sekera a John Leonard. No a máme tu poslední balíček dnešního čtvrtletního boxu, který je pro všechny typující na prodaný sport zcela zdarma. No a mám tušení, že jsme se jo, trefili. Hezký. Tak, Mikael Backlund, Troy Terry, Cam York, Marky Ruky, Maple Leafs, Jumbo Joe a trošku napětí, vem to zezadu, Christopher Tanev, pěkně po americku, Patrick Maroon, Adrian Kempe, Matt Murray a poslední, ještě se tam sklívá Tallboys, Ovečkin. A poslední hit balíčku a asi největší hit tohoto breaku. Kdo pak tam bude? Ano, tu brankáře. A myslím si, že Andrej Vasilevský pro Tampa Bay Lightning 37/50. A kdo pak má Tampu? Lucky 36, takže šťastná 36. dostala největší hit tohoto boxu, mám takové tušení. Uvidíme, co to je to. Uvidíme, co přinesete to 3D ruky, ale mám tušení, že... Ale ten Vasil určitě limitovaný, je moc hezká karta. No, takže já pogratuluju všem, co něco hitli. Kdo ne, pokud byl nějaký tým z těch lidí, kteří jsou vylosováni, kteří si zaplatili typování na SE typ na NHL na tuto sezónu a nic mi nedostali, odměním je kartami, které jsem získal nějaké já. A se všemi ostatními těším se s vámi opět na shledanou při dalším free group breaku, který bude již za 3 měsíce, ale tentokrát nepůjde o hokej, ale o baseball. Baseballová sezóna MLB nám samozřejmě začíná už již 7. to znamená zítra prvními zápasy. A do 14. máte možnost se samozřejmě s námi účastnit, neboli se mnou, v další typovačce, a která je, myslím si, že velice zajímavá, je zdarma na celou MLB sezónu. Nemáte to ztratit, vyzkoušejte to a můžete jenom získat. Těším se s vámi zase na shledanou a již za chvíli u mého osobního breaku na shledanou.
Já ještě doplním, že teda dodám informace k celému projektu, jak pod video, a tak ještě bude rozhovor přímo s Danem, takže to uvidíte na našem kanále. A já se s vámi teda taky rozloučím a už se těším na Daného osobní break, kterého se taky účastním. Tak jo, ahoj. Ahoj. Tak to byl Group Break Daného SCT typu. Více informací o celé stránce naleznete v odkaze pod videem. Počkejte si určitě i na rozhovor, který by měl být po víkendu. Dani dovezl nějaké osobní basketbalové boxy a SC typ se bude zaměřovat na všechny sporty, takže mrkneme i na basketbal. A já pro vás mám soutěžní otázku, jelikož je to naše video, tak moje otázka zní, který článek na stránce sc-typ.cz od Daného vás zaujal nejvíc. Články najdete v pravé horní části novinky a má tam Daný články o sběratelství, ukázky breaku a ukázky pošty, co mu přišla. Tak napište, který vás zaujal nejvíce a proč, ať vím, že jste se tam aspoň mrkli. A můžete za to získat právě tenhle Hobbybox OPG, kdy za každou odpověď pod naším videem v tomto měsíci získáte jeden ticket do losování. A po uplynutí měsíce ukončíme, dáme 10 dní ještě na zpracování a na další hlasování a potom v pořadu 22 minut vylosujeme vítěze, který získá box za pouhou odpověď na našem YouTube. Druhá podmínka je, že musíte být odběratelem, tak nezapomeňte dát odběr, vás to nic nestojí, nám to pomůže. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit ještě dnes s druhým videem, kdy se s Honzou Laštůvkou podíváme již zase na boxy Absolutu a otevřeli jsme dva blástry, jeden Series 1 a jeden OPG, aby jsme se mrkli, co můžeme najít v blástrech. Mějte se fajn, ahoj.